Rosemary hledají mátu dnem i nocí a je jisté, že pod tímto až příliš hřejivým sluncem se jejich úkol stal ještě těžším. Ano, já vím, nedívej se na mě tak, já vím, že hledat mátu je strašná dřina. Rádo bych jim ulevilo, ale nemůžu, jsem slunce a svítit a řád je moje práce. A nemohlo by ses na chviličku schovat za nějaký mrak? Rádo bych, ale v těchhle končinách mraky nejsou. Voda, voda! Přesně tohle jsme potřebovali. Řítí se na nás obrovská vlna. Podívejte, ta vlna se zastavila. Je podměšila. Pod něco? Vůbec nechápu, o čem mluvíš. Je to moc zvláštní vlna. Dívá se na nás. Vlno! Ne, aby tě napadlo nás zase skočit. Je to zlá vlna. Ale děti, vy mě chcete vážně naštvat. Vůbec nejsem zlá. Naopak jsem moc hodná. Tak proč jsi se tak přehnala? Málem jsme se utopili. Račte prominout, prosím, neviděla jsem vás. Obvykle se tady nikdo nekoupe. Chtěli jsme se osvěžit. Ale co dělá vlna jako ty v tak malém jezírku? A to je dlouhá historie. Kdysi jsem byla jen kapkou vody. Jednoho dne jsem vklouzla do Horské Bystřiny, abych se dostala do řeky. Jak asi víte, některé řeky se vlévají do moře. A tak jsem se ocitla až v oceánu. Stala se ze mě nádherná bílá vlna, oděná do bělavé pěny. Krásně jsem si žila, našla jsem svou rodinu, která na mě už dlouho čekala. A jak se tedy stalo, že ses dostala sem? Odnesla mě sem vlna vln tsunami. Tsuna co? No, ničivá vlna. To je vlna, kterou vyvolá podmořské zemětřesení. Vynesla mě až sem vysoko do hor. Co pak vlna může v horách přežít? Vody je v horách dost. Tekla jsem z Bystřiny do Bystřiny a z jezírka do jezírka. Moje cesta se zastavila zde, ale ráda bych se vrátila do oceánu. Moji blízcí mě tam očekávají, chybím jim a oni pro mě pláčou. Oh, je smutné, že jsi tak opuštěná. Jsem sirotek. Jak bychom ti mohli pomoci? Aha, když opustím jezírko, bojím se, že se vypařím kvůli slunci. Mám nápad. Rosemary má nápad. Hlavně ať je dobrý. Je geniální. Musíme pomoct vlně, aby se dostala na vrcholek hory. Je to vysoko? Ultra vysoko. A pak sluníčko ji vysuší. Ne, vím jak na to. Posuneme ji do horského potůčku a vystrkáme nahoru. Co? Proti proudu? Ano. Vystoupá na kopec. No tak, pojďte mi pomoct. Hej! Mě strkáte nahoru proti proudu. Já bych chtěla na opačnou stranu směrem k moři. Důvěřuj nám. Důvěřujte, Rosemary, je mazanější než liška. Promiňte, ale kam vláčíte tu vlnu? Proč se o nás staráte? Ale vy nám nerozumíte, tam nahoře vlna zmrzne. Přestaňte nás kritizovat a raději nám pomozte dotlačit ji nahoru. Jdeme na to. Uvidíte, začínám mrznout. Lépe, aspoň budeš lépe klouzat. Hodně štěstí, přátelé. Děkujeme a dejte si pozor na medvědy. Vyplašili jste všechny lososy, zase další den na dietě. Ahoj, medvídku, představ si, že tahle vlna by se chtěla vrátit zpátky za svou rodinou do oceánu. A, můžu vám nějak pomoci? Jsi silný, strašně moc silný. Mohl bys si jedním mávnutím tlapy dostat do oceánu. A proč jste ji vystrkali až sem, když ji chcete dostat dolů? Až pojede, nabere obrovskou rychlost. A skončí v moři. Dole je teplejí a cestou roztaje. To je odvážný nápad. To napadlo Rosemary. Je chytřejší než všechny lišky dohromady. Tak rychle, pojďme, opřeme se do ní. Počkej, vlnko, hned tě rozmrazím. Už nebudeš usledou. Děkuju vám, Pipi, Pupu a Rosemary. Díky vám, jsem zase šťastná. Vrátila se. Přidej se k nám, zavedeme tě k rodičům. Teta Ondin uvařila výbornou rybí polévku. Nejspíš už bude v moři. Určitě, svištěla jako blesk. A opravdu se všechny řeky vlévají do moře? Samozřejmě, že ano. Míří do velkého vodního království. Možná už našla svého mátu. Kdo ví? Každý má mátu. A my jdeme hledat toho svého. Ano, Pipi, pojďme rychle. Tak jako řeky míří k moři, Pipi, Pupu a Rosemary putují za mátou. Jdeme, jdeme, jdeme.